Ne, on nechá balon uprdela. Je! Po zemi, stačí po zemi! Ježiši, a jo, hrajte, přitrušte ono. On má to otočený ten záběr. Vždykaj. Máš to? Má to natočený, ukáž. Hází tak jako. Je bretka. To pak hodí. A to ani nedojde dalej to pak. Něco kdo? Vaša. Vaša. Pokud teď. Radím. Výborně. Radím měl pokračovat. Peťo. Oni vůbec neznají princip nahrávání. A to on to dá dobrá. K ničem. Tam Borec se rozběhl a proskočil oknem u toho. U auta. A chytl míč. Prostě byli sundaný ty. Jej, Laďo, kanec! Škoda! Dobře, dobře, dobře! Já už tam není. Ten co... Čas, čas! Škody. Laďo, Laďo! Výborně, ale před Laďo. Venca! Na tého tam? Čilej! Ale ne, silou, hlavou! Ale ne.